když tak budeme tady hrát s Tomášem a budeme ukazovat nový věci. Už jsme to hráli. A ty? Já tady mám nějaký věci. Ne, ty zimě. Já mám tady droky na to. Jo? No, teď to. Víš co, já ti... Jaj. Tak mu už dej. Tady ukazovat nějaké věci. Asi tady jsou věci. Jo? Já potřebuju kafe. A co já radši barlejovi. Komu? Teďko tady jde bozu. Ne, že mi sebereš kafe, když jsem mě sebereš kafe, tak já ti úplně tejsnu. Hlavně, lidi. První tížu je ten. Počkej. Já si tady vyhodím věci, abych to ukázat. Jestli tak to vidíte na začátku. Jestli máte rádi tuto hru. Jo. A když třeba tam někdo je, tak vám doporučuji si vzít některé věci a třeba některé, kde chtít ty věci zrovna. Tak. Hop. Hop. Hlavně teď jsme to nějak trochu hráli. A už jsme dali Barlejovi kafe. Já vrátím radši tady. Hasičák. Počkej, ale já mám tu věc. Aha. Poprčím. Já jdu ofukřit Bozyho. Já zase potřebuju docela kafe. Se to tady nějak rozsvítilo. Ukáž. No, potřebuju docela kafe. Paní lidi. Co nemůžu? Paní lidi. Vezměte si hasičák. A když tady bude mít slime, to takhle trojčce. Jo. No, musíme vypnout kameru. Máš tu? No. Můžeš mi dát prosím taser? Cože? Můžeš mi dát prosím taser? Já ti nechám teď kafe, kolik máš toho samici? 41. Já mám 70. No tak to mi prosím nech. Prosím kafe, potřebuju. Co se děje? Já jsem úplně potřebuji do okna, úplně to... Já... Nestaráme se tady u kamery. Hele, ale my už máme dokončenou šitu. Jaj, proč nám šel zrovna ten týpek, když je tam ta věc? Hele, je další fígl, že když tam bude tu věc, tak se nekoukejte nahoru, aby vám to neubíralo. Jo. Takže vám to nic neubírá. Ukáž. Tohle potřebuji asi vyhodit hasičák. A počkat, já se můžu koukat. Tak. Kapky do očí se vezmu. Ty operuji a tady bude doktor. Doktor. Já tady vrátím nožití. A doktor tady. Komal, já ho tady nějak nevidím. Komal, jsem ho taky viděl do prčic. Jest, čokoláda, čokoláda, čokoláda. Mám čokoládu.
Co? Komu já si ji radši nechám. Tak ale ty mi nech kafe. Ale to se nedáme Barleyovi. Hele, ale já mám ještě kousek čokolády. Hele, ale on má kytku. Koukej, co mám ještě. Čokoládku. Já vím. Já jsem tady to video třeba viděl, že tam prostě byl tady ten. Tam prostě byla anomálie a on se pak stal jako anomálií ten týpek. Ale Sigma myška přišla. Že? Než Ty varo, nechceš si dát čokoládku? Tak mi... Lidi? Když třeba budete mít tady... Když tady třeba budete mít tady, když omylem pustíte, tak se běžte schovat tady. A ona za chvíli zmizí. Jo, to je další jo. A hlavně další challenge je dát odběr a like zrovna když tady bude Sigma myška. Teď tady problém je ten. Co se stalo? No, on tady zlečel a on tam přišel tak já jsem otejzu, aby tam nestal jak nějaká tyč. Koukej, co mám ještě. Čokoládu. Já vím, musím mi to říct tak jak... No dobrý, jak na mě ukázat. Já mám 5 baterie. Hej, on se jmenuje Lee Jackson. On se jmenuje Jackson. Asi raz. Hej, ale on se jmenuje Lee Jackson. Takže to je Michael Jackson. On se jmenuje Lee Jackson. Proč se nejmenuje Michael Jackson? Vidíš? Já jsem nějakou věc teďkon slyšel. Jako stýkra ducha. Ne, já jsem tady slyšel teďkon nějaký zvuk, jako kde bude ve stěně nějaká hruda. A slyšel si takový řvaní. Hele, tam je von! Tak já ti dám sirup. Hele, Já ti seberu kafe. ne. A dej to Barley. Hlavně kde je? Co má zpoždění? Au, kvůli to mi, bije se mi to ská, ty tytku. Běž ošetřit osmičku. O, do prd. No tak to jsem pěkně. Ale on umírá. Trochu. Co potřebuje? Tohle? A já mám plný inventář, do prd. Jdu ti pomoct. Co chce? Srdce? No, Co chce? nůžky. Nůžky? Maso. Maso. Nůž. Beru. Dám mu to. To je skalpel. Co? Zase nůž. Počkej. Já mu to dám. Počkej, on ještě nemá skalpel. Dobrý. Už jsem to zachránil. Doufám, že to nebude anomálie. Jestli jo, tak se stane.
Sakarum, parum, ping. Sakarín, Ale co tady říká ten typek hello, já ti radši to. Tejznu, typku, ty jsi řekl hello, když jsem měl operaci. To byl nevinnej. Ale on říkal hello, hello, hello. Co máme světlo? Ale kolik máš sanity? 71. 71. Tak to si vezmu já mám 40. Hele lidi, tohle se byly všechny ty věci. Takže, učíme se. Čus. Čus.